Pokud jde o nominace do čela výboru, my čekáme na definitivní rozvržení výboru mezi jednotlivé politické strany. Předpokládám, že na zítřejším jednání poslaneckého klubu, které začíná v 10:30 zítra dopoledne, dojde ke schválení nominací do čela výboru. A zatím jediná nominace, která již byla poslaneckým klubem schválena, je nominace Jeronýma Tejce do čela výboru mandátového a imunitního. O dalších nominacích rozhodnuto nebylo a jména, která se nyní objevují, já musím nutně označit pouze za spekulace. Definitivní rozhodnutí bude zítra na poslaneckém klubu.